Já si tam první, ne, kecám. Neřešte to, prosím. Takže asi už o třetí nebo už čtvrtý informačky vás vítám. A tohle jsem chtěla natočit ještě dřív, než pojedu ze školy do Itálie, což je zítra ve 4 hodiny večer nebo na večer. Takže, chtěl jsem říct, jo, že budu natáčet z PSPčka, třeba prostě se PSPčko, tablet, klíčenku, všechno, sluchátka, tamhle už vám zabalím, všechno si balím. Tam trošku fakt jako luxus, ale tak jako tak kvůli čemu jsem se sem vlastně jakoby odhodlal jít. Takže kvůli tomu jsem začal znova. Tak já jsem si všimnul, že na mém YouTube channelu docela třeba za 14 dní přibyli docela dost odběratelů. Myslím, že za 14, nebo jako, ne dost, ale čekáte, se můžu kouknout, když jsem nahrál první video. První video bylo před 20. dubna a teď je asi nějaký 16. dubna. No takže nějaký 3 neděle, co už na mě už. Takže, chtěli jsem vás poprosit, ať mi dáváte více videa, víc kvalitě, ať se koukáte a víc posíláte kamarádům. Ok, takže, teďka. Jsem chtěl říct, že budu natáčet vlogy. Nebude to jako nejfej. Bude to jako tento týpek, Magnes. A brzo bude nějak takhle. Dám pak třeba tajný video, kde mě budete moc zahlídnout. Takže já vám to takhle ukážu. No, takže nějak takhle by to mohlo vypadat. Tak. A. Toto by bylo asi všechno. Chtěl bych vás poprosit o ty odběry. Že já fakt pro vás budu dělat maximum. Budu natáčet z tabletu, budu natáčet vlogy, budu natáčet různý kraviny. Co budu dělat s kámošem, ale tak prosím. Tak toto by bylo všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a sdílejte nějakým kamarádům na Skypeu nebo na e-mail, to je jedno. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dislike. Ale to je to fajnové. My Little Pony nikdo neodolá a hlavně jim očičkům. Takže jako mě by sem, kdybyste dávali lajky, takže já se s vámi učím a proč to neukončit, tak čau.